Je to možná na první pohled podezřelé, ale můžu ujistit potenciální příjemce této vakcíny, že tam se nedělaly žádné kompromisní řešení, ale v čem je ten obrovský rozdíl, že tady do toho vstoupila americká vláda formou operace Warp Speed a v podstatě převzala na sebe veškerá finanční rizika vývoje těch vakcín. Já to považuji vlastně za triumf vědy a vůbec celé té organizace kolem toho, protože se všichni spojili, regulační úřady a tak, takže to zajistilo, že to bylo rychlé, ale nezanedbalo se nic. Počet lidí, na kterých se to testovalo, je dokonce větší, než se obvykle dělá. Ta vakcína vlastně není úplně nová, ten mechanismus už byl známý a prověřený, takže se jenom vlastně tam vyměnila ta genetická informace na genetickou informaci toho koronaviru. Takže nebylo to úplně od nuly za ten rok. Bylo to velmi dobře připravené. Myslím, že to, na čem bychom se měli zaměřit, je, proč to normálně trvá tak dlouho, proč musí lidi umírat na nějakou nemoc, když by mohli být očkovaní. Proč musí být celosvětová pandemie, aby se něco pohlo a ty byrokratické procesy fungovaly trošku rychlejš. Obecně existuje nejprve preklinická fáze, kdy se vůbec zjišťuje, jestli je možno nějakou vakcínu vyrobit. Pak existuje ta první fáze, kdy se kontroluje, jestli ta vakcína vůbec vybuzuje, nebo ta potenciální vakcína vybuzuje imunitní reakci a jestli není škodlivá. Teprve to se dělá na malém vzorku lidí. Potom na trošku větším vzorku lidí, ale pořád jenom desítkách nebo nízkých stovkách, se testuje, kolik by té vakcíny bylo potřeba, jak dlouho by mohla fungovat a jestli nemá žádné vedlejší účinky. A pak přichází ta nejdůležitější, to je ta třetí fáze, kde už se to aplikuje na 10 000 nebo i 100 000 dobrovolníků, ale aplikuje se to s tím efektem placebo, dvojitě zaslepeného pokusu, kdy polovina pacientů dostane vakcínu a druhá polovina ji nedostane, ale nikdo ani jejich lékaři nevědí, kdo dostal to placebo a kdo dostal vakcínu. A pak se zjišťuje, kolik z těch, kteří byli očkováni, onemocnilo a kolik z těch, kteří nebyli očkováni, onemocnilo a z toho získáme účinnost té vakcíny.